to, jak v současné chvíli funguje Facebook, Twitter a podobně, je mi velmi nesympatické, nejsem toho fanoušek. A to my jsme si řekli, že chceme vyřešit a že vlastně chceme tu naši apku Plebster rozšířit o i ty další protokoly, ale můžu vlastně si postavit vlastní úložiště, kde ty data budou a vím, že ty data nedrží Twitter, který je může někdy smazat nebo zablokovat nebo něco takového. Výsledkem je, že na všechno tady tohleto je odpověď ta decentralizace, protože když je tady decentralizace, tak věřím, že kdyby Bitcoin nebyl decentralizovaný, tak prostě někdo zaklepe na dveře Satoshi Nakamotovi a řekne, hele, tohle ne. Je samozřejmě sranda, že na decentralizaci tady tohle vůbec nepotřebuješ blockchain, naopak blockchain tě tam prostě hrozně brzdí. Vítám vás u nového dílu CryptoPlebs, tentokrát je se mnou ve studiu Matěj Švancer, a.k.a. CryptoMates a zakladatel aplikace Plebster. Matěj, já tě vítám, ahoj. Ahoj, díky moc za pozvání. Tak, moje klasická otázka na začátek, co pro tebe znamenají peníze? Já jsem studoval ekonomku, takže na to mám takové jako dva pohledy. Jeden je prostě ten čistě akademický, protože jsem tomu věnoval pár let svého života. A to je, že peníze pro mě jsou něco, co se mi jako hnedka nevypaří, jako zmrzlina, co dokáže uchovat trochu tu hodnotu, aspoň na nějakou dobu. A něco, za co dokážu směnit ostatní věci, takže nepotřebuju sebou nosit pro někoho rohlíky a pro někoho krávy, podle toho, co kdo potřebuje, ale prostě je to nějaký univerzální směnný prostředek. Tak to jsou ty dvě základní věci z toho akademického pohledu a pro mě dennodenně. Dřív jsem byl jako hodně fokusovaný na peníze, takový ten jako materialista a teďka je to spíš něco, co mi umožňuje žít život asi jako příjemněji nebo svobodněji, tak jak bych chtěl, tak to jsou pro mě peníze. Já jsem to chtěl doplnit, že tam vyzní trošičku ta svoboda, že to říká hodně lidí, že peníze jsou pro mě vlastně ta svoboda, umožňuje mi to dělat jakoby to, co chci a nespoléhat se, nebejt tak moc závislý jakoby na ostatních okolnostech, které mě vlastně rozvíjou, když ty peníze nejsou. Přesně, že? Jako tam jsem dospěl, že možná to není úplně o tom, kolik si můžeš koupit Ferrari, ale spíš kolik máš prostě toho volného času a jak ho můžeš trávit. Lehce odbočím hnedka na začátku, to je zajímavý koncept, že vlastně se říká, bohatý není ten, kdo má peníze, ale kdo má čas. Jo, tak to si myslím, že ono. A možná jako je rozdíl vydělávat hodně peněz v práci, která tě tolik nebaví, ale ve které stejně trávíš většinu života, versus vydělávat třeba méně peněz, ale v něčem, co bys dělal teoreticky třeba i zadarmo, a to je za mě jako taky vlastně velká věc, no, že to není jenom čistě o tom, kolik ti denně nebo měsíčně přistane na účtu, ale co kvůli toho musel udělat a jak ten čas trávíš. Přesně tak. Pověz mi, jak ty jsi se vůbec dostal k Bitcoinu, jaký byly tvoje začátky? Já jsem o něm slyšel už někdy, to bylo tak jako já se na to snažím přijít a nevím přesně, kde to bylo 2013 až 2015 poprvé. Ale to mi prostě bylo 15 roků nebo něco takového. Ale málem jsme koupili jeden ASIC jako těžící. Bylo to tak jako kousek od toho, aby jsme s kamarádem vzali všechny svoje peníze, co jsme někde měli a jako jeden koupili. Nakonec to nevyšlo a někdy 2016, 2017 jsem viděl videa, o tom začalo tehdy poprvé, myslím, mluvit někdo na YouTube českém, možná Petr Mára, někdo takový. Ale bylo to, hele, tady máte trezor, tohle, já jsem říkal, no tak to ne, to je pro mě jako moc složité, to úplně nevidím nadějně. A potom mě vlastně paradoxně do toho poprvé fakt jako přinesl Petr Mára, kdy ukázal možnost nákupu na Revolutu. A já jsem říkal, OK, tak to jako vyzkouším. A vlastně v té době já jsem se živil tak jako brigádničil tím, že jsem natáčel nějaké videa na YouTube, anebo i jako videa ostatním lidem, natáčel jsem nějaké hotely v zahraničí třeba a tak. A byl jsem ve videoskupině, kde Kicom z Bitcoinového kanálu jednou postnul video o tom, jak vypadá jeho studio. A tím jsem já objevil vlastně jako Bitcoinový kanál úplně mimo Bitcoin, vlastně jenom čistě podle toho, že mě to studio zaujalo, jak vypadá z toho filmařského hlediska. A pak už to byla prostě králičí nora a od té doby to mohlo být 2018, 2019, možná něco takového. Od té doby už to jelo jako hodně. Takže vlastně po tom bullrunu jsi to nějak začínal jakoby objevovat. Jo. A zajímavý teda, že jste s kamarádem rovnou chtěl skočit na mining místo jakoby toho nákupu. Jo, a my jsme, to bylo jako zajímavé, protože on s tím vlastně přišel, já jsem o tom nic nevěděl a ta story byla taková, hele, tady se dá koupit mašina, která dokáže tím, že se zapojí do elektřiny, vyrobit něco, co smějí na české koruny. Takže já jsem vlastně vůbec o tom nic nevěděl, vůbec mě nezajímala decentralizace nebo co ta mašina dělá. Mně přišlo super zajímavé, že něco zapojím do zásuvky, ono to jako generuje peníze. Škoda, že na to nakonec nedošlo, protože by to asi byla zajímavá story. Myslím si, že bychom všechno prodali, že jako bychom na tom nic extra nevydělali, ale mohl bych říct, že jsem těžil Bitcoin relativně jako brzo. No to určitě.
Moje další otázka směřuje právě k tomu YouTube. Co tě vedlo k tomu založit kanál Kryptomates? Já jsem už před Kryptomatesem vlastně natáčel na jiný YouTube kanál, který se jmenoval Recenze.cz. On jako pořád existuje, ale už na něm dlouho nikdo nic neudělal. A tam jsem natáčel recenze telefonů, elektrických skateů, dronů a tady těch jako věcí, protože to mě vždycky hrozně bavilo. Já když jsem měl jako volný čas, tak jsem se na YouTube díval na ty americké recenzenty těch jako technologií, těch gadgetů. Na tom jsem se vlastně naučil anglicky. A tak jsem si říkal, hele, zkusím to, je to něco, co mě baví. A pamatuju si, že moje první video bylo o tom, jak hacknout YouTube appku, myslím, na iPhoneu, jak se člověk může dívat bez reklam. A točil jsem to na svém stole, kde bylo takhle 12 jako knih na sobě. Na tom byl položený mamčin iPad, na tom další kniha, aby se ten iPad nepřevrátil. A tady jsem jako něco kýkal na tom telefonu. A postupně se ten kanál zvedl a měl nějakých 10 000 odběratelů v době, kdy jsem přecházel vlastně na Kryptomatese a byla to taková jako zajímavá brigáda. No a Kryptomates vznikl v době, kdy byl COVID 2020-2021, ten přelom. A já jsem studoval ekonomku v Brně a vlastně najednou jsem měl víc času, protože se zavřely školy a já jsem studoval z domu. Já jsem teda psal bakalářku, ale nakonec jsem místo toho spíš točil videa. A bylo to tak, že jsem sledoval právě toho Kicoma z Bitcoinového kanálu a přišlo mi, že jako je pár věcí, které mi tam trochu chybí, nebo pár věcí, které bych třeba vysvětlil trochu jinak. Pamatuju si, že jedno z těch videí bylo třeba na passphrase, že myslím, že v Česku nebylo jako video na passphrase. Nebo jak nakoupit Bitcoin, měl Kicom podle mě v té době tak jako složitě, že tam převáděl eura u ČSOB, nebo něco bylo takové jako složité. Tak jsem si říkal, že to vyzkouším, že jako na YouTube už něco natáčím a tohle mě baví a studuju do toho tu ekonomku, tak mám třeba ještě tady tamhle ten pohled. A měl jsem hrozné štěstí na načasování, protože jsem začal a měsíc do toho vlastně Bitcoin přeskočil těch 20 000 dolarů a začal ten bull run, takže já jsem ten můj předchozí YouTube kanál o těch technologiích a tak dělal možná 3-4 roky a byl na 10 tisících odběratelech a Kryptomates dosáhl na 10 000 odběratelů během jednoho měsíce. Během prvního měsíce. Wow, dobrý. A to bylo jako fakt hrozně dobré načasování, já jsem měl hodně času, takže jsem točil 4-5 videí týdně klidně. Hrozně mi pomohlo i to, že já jsem vůbec nevěděl, jak to ta komunita přijme. Já jsem o tom Bitcoinu věděl jako relativně málo na to, že jsem najednou o něm měl začít mluvit jako a učit to někoho jiného. Ale vím, že hnedka v prvních dnech mi napsal třeba jako Dominik Stroukal, že se mu to líbí, Kicom to zmínil, že to vypadá zajímavě. A to mi hrozně pomohlo a fakt to načasování bylo super a nějak se to chytlo. Takže pro mě to byl spíš takový experiment v covidu, že si něco vyzkouším. A pak se to chytlo tak, že jsem vlastně jakž takž dopsal bakalářku, dodělal bakaláře, tu školu skončil a rok, dva, tři dělal vlastně naplno, na full time čistý YouTube, který mě živil a dostal mě mezi jako super komunitu lidí a najednou jsem objevil něco nového. A když se ještě trošku vrátím třeba k tomu, jaký je rozdíl mezi natáčením videí o Bitcoinu a těch třeba recenzí, tak co mi tam hrozně pomohlo bylo, když člověk točí recenze, tak všechny zajímá nejnovější iPhone, když vyjde, nejnovější jako Samsung, když vyjde a tak. A k tomu se člověk prostě nedostane. Jako, můžeš to koupit za těch 35 tisíc. K těm produktům. Ale pozvat tě prostě na ten event, to už musíš mít fakt jako hodně odběratelů. A jakmile to nemáš ty, v ten první den, kdy to video vydá Petr Mára a ostatní, kteří jsou navíc mnohem větší, tak prostě už jsi nerelevantní, protože jsi menší a to, jako to video vyjde později, pokud se vůbec k tomu telefonu někdy dostaneš. A u toho Bitcoinu je super, že je to prostě něco jiného. Jako, když někdo chce začít točit videa o Bitcoinu, tak na tom Bloombergu, kdekoliv prostě se podívá, že ETF je schválené ve stejnou vteřinu, jako to ví prostě všichni ostatní. A může k tomu říct svůj názor, může se o tom vzdělat sám. A vlastně ta bariéra vstupu je mnohem menší. A to mi přišlo fajn. No. To dává smysl, takže s tím byly spojeny nějaký prostě náklady, že jsi musel ty, že bys musel vlastně ty výrobky jakoby kupovat a pak na ně dělat jo, ty recenze a stojí ti to peníze. Přesně, což jsem věděl, že jako nedává u mě smysl a vlastně jsem je nikdy nenakupoval, takže jsem, nebo nakupoval jsem věci, které mě fakt bavily, kterých bylo pár. A byla to spíš vlastně taková frustrace, že vlastně jako ten kanál nemůže růst právě kvůli tady tohodle. Že vím, že bych chtěl to dělat trošku jinak, trošku dřív, trošku jiné produkty, ale neměl jsem se k ním jak dostat. A naopak u toho Bitcoinu jsem prostě měl jako kompletní tu kreativní svobodu nebo volnost, že když jsem si řekl, hele, dneska natočím video na tohleto téma o Bitcoinu, tak jsem ho ten den natočil, vydal a bylo to čistě na mě. A ono je pravda, že tady těch YouTubeových kanálů na ty recenze je poměrně dost, že? On je to, taky je dělá, to docela mainstream. Neříkám každý druhý, ale je toho fakt hodně.
na rozdíl od toho Bitcoinu, že nás jakoby tolik není, když to tak řeknu. Jo, přesně tak. Největší je tady samozřejmě Kitson Bitcoinový kanál. A když takhle přemýšlím, kdo je tady jakoby čistě Bitcoinový podcast, tak je tady potom Pepatě, tak zastekuj. A vlastně pak jsem já jako CryptoPlebs a to je, napadá ti ještě vyloženě jakoby Bitcoin, jo? Jo, jako byl jsem já, samozřejmě relativně si myslím Bitcoin only, ale jinak, jinak si myslím, že tady jinak moc nechci nikomu křivdit, ale myslím si, že tady moc lidí není, no. Není, no. Když pak se zmiňuji jakoby obecně jako kryptoměny, je tady Petr Lukáč z CryptoSpace. A pak na Slovensku je teda Martin ze Zaujal, má to taky super. A pak o to občas někdo zavadí, že jsou takové ty biznisové podcasty nebo tak, kde se to okrajově řeší. Ale koukám, teďka se objevují další kanály a jsou tam kluci jako ty, možná ještě mladší, určitě mladší a už tam jedou. Hele, dosáhne Bitcoin 400 000 euro a už tam jedou ty technické analýzy. A je to vtipný, zase vidíš, jak ten Bitcoin prostě jde zpátky do toho mainstreamu, že jo, cena roste, ETF je schválený. Všichni se o tom nějakým způsobem dozvěděli, jako co 3 dny je to na seznamu. O Bitcoinu nebo o kryptoměnách, ať už to roste, ať už to padá, prostě to tam je. Tak už zase vrací se to. Je pravda, že to na mě taky vyskočilo nějaké video na YouTube české, přesně takový ten náhled, jak to jsem dělal i já, jako otevřená pusa, vyvolené oči, kam to doskočí. To je strašný. Neklikl jsem na to. No. To se mi líbí, že ani jeden z vás, nebo z nás to prostě tady nedělal, co má normální náhledovky. Pepa, ten tam snad má jakoby jenom hosty a ty jsi to tam měl taky. Já jsem byl tak jako na hraně, bych řekl. Já jsem byl tak jako no, už... Tak taky tam nemůžeš se tam tvářit jako prostě, jak mě umaš, jo. Ale nebyl jsi tam jako takový ty otevřený pusty, to vypadá jako když prostě mucpeš násadu jako do zadku, jo. Mi to přijde kolikrát. Hlavně u těch zahraničních, jo. Jenom jak ty se koukáš třeba na ty zahraniční kanály o Bitcoinu, o kryptu, to už je jedno, když klidně to můžeme, nebo nemusíme to rozdělovat, ale myslím si, že tam vlastně zasáhneš větší publikum, protože to je anglicky mluvící kanál, ale tam si myslím, že ta konkurence je daleko větší zase. Že my tady ten český rybníček máme takovej, jak to mám říct, těch lidí je tady jakoby míň, ale lidi to zajímá dost, jako mít YouTubeový kanál o Bitcoinu, který má skoro jakoby 100 000 sledujících, když teďka zmíním Kitsoma, to mi přijde jako super. A spousty kvalitních kanálů zahraničních, které jsou jako fakt, mají super content, tak tyhle čísla prostě vůbec nemají. Přesně. I když teď se to zlepšuje, třeba sleduju hodně Roberta Breedlova, toho mám rád, takový ten filozofický pohled na ekonomii, Bitcoin a peníze, tak ten teďka roste jako brutal, ten má už nějakých 118. Ale mýval prostě pár desítek a ten Blue Run je znát, jo, jako, jede. Jo. Ale říkal jsem si, tyjo, takovýhle formát prostě by měl mít těch 100 000 nebo jako už dřív, jo. Jo, přijde mi, že jsme jako asi specifičtí tady v tomhletom, asi určitě, protože jednak ty největší krypto podcasty obecně na světě jsou přesně jenom technické analýzy a který meme coin vypumpuje jako zítra. Jo. A v Česku je to Kitsom, český jako Bitcoin only kanál. A jo, přijde mi, že tady ta komunita je super v tom, že máš tady Chaincamp, máš tady BTC Prague, s tou komunitou se vlastně vidíš, jsou to už konference, které jsou jako fakt dostatečně velké, že se tam necítíš jenom prostě v nějaké sokolovně, že jdeš jako s pár lidma. A ta komunita je tady prostě jako fajn velká, že Kitsom se v tom s kým v pohodě jako uživí. Ale zároveň jsou to prostě jako lidi, se kterými se může potkat, protože ta země je malá, ta komunita je taková fajn. Mně to přišlo dobrý, no, a nikdy jsem vlastně nepřemýšlel o tom točit globálně, protože nevidím tam ten úplně fit, no, vlastně jako těch lidí je tam hrozně moc, už mi přijde, že nemůžeš být jako bitcoinový kanál, musíš být jako nějak hodně specifický, ještě v rámci toho si myslím, anebo teda musíš být globálně kryptoměnový kanál a jet spíš takové ty jako altcoiny a všechno možné. Takže úplně jsem do toho nešel a ten český prostor mi vlastně v tomhle přišel takový unikátní, jak jsi říkal, no, těch lidí tady obecně není hodně, ale vlastně procentuálně z celé populace se tady kryptoměnám věnuje víc lidí než kdekoliv jinde, si myslím. A lidi to zajímá, lidi jsou takový, že nemusíš fakt točit jenom co zítra vypumpuje, ale můžeš točit fundamentálnější videa, zajímavější, dlouho, jako delší videa obecně a tak. Takže jo, mě ten prostor tady přišel jako fakt fajn a mimo to tady máme plno zajímavých firem, plno zajímavých lidí, kteří prostě jako to celé prostředí ve výsledku vybudovali. Takže v tomhle to je fakt super. Souhlasím, tak Česko je považováno za takovou bitcoinovou kolébku, že jo, tady
nebudeme, to jsme jmenovali už tolikrát, ale téměř ve všem jsme tady byli první, takže je to znát. I ve světě jsme známí. Hmm. Bylo to vidět i na BTC Prague, když jsem se prostě byl s různýma lidma, i se Sailorem dokonce, tak vlastně taky říkal, že tu historii jakoby tady zná. A líbilo se mu to BTC Prague ještě, jak to bylo hozený, tak jako technicky, že třeba v Miami říkal, hele, tady se řeší jakoby hlavně cena a tak dále. Ale mně se líbí, že tady jdeme prostě i do těch jiných odvětví v rámci toho Bitcoinu. A je to taky něco jiného, než ta Amerika, než ten západ, jak to tam jako jenom vyrejžovat. Přesně tak, my jsme byli vlastně historicky ještě s Tweetoši, jako s jednou firmou naší, tak jsme... Najedeme na to, nebo byli, na to. A to jsem jako chtěl jenom zmínit, proč jsme tam byli, ale byli jsme na Pacific Bitcoin vlastně v roce asi 2022, to bylo, myslím. Na podzim jsme byli v Los Angeles Pacific Bitcoin, měla to být jako po Miami asi druhá největší konference v Americe minimálně. A hodně jsme se na to těšili, pro mě to byla i první cesta do Ameriky, tak to, že jsem byl jako poprvé v Americe, bylo zajímavý a tak dále, ale ta konference samotná nás jako moc nepřesvědčila. A to ještě nebylo tehdy BTC Prague, to jsme to srovnávali jenom s Chaincampem a já jsem si říkal, tyjo, tohle versus Chaincamp, já bych byl radši asi na Chaincampu. Jako těch lidí tam bylo podobně, o trochu víc, ale ve výsledku jako podobně bylo to určitě takové víc megalomanské, bylo to na nějakém letišti jako v hangárech a tenis a basketbalové kurty venku a jako všechno možný, OK. Ale jako my jsme si tam párkrát zkusili sednout k tomu hlavnímu stage a přesně jako vlastně moc se z toho nedozvěděl. A přišlo mi, že na Chaincampu lokálním ostravském jsem se toho dozvěděl mnohem víc a ten BTC Prague byl pak ještě o level výš, že tam byl ten Hackers Day den předtím, ten který byl fakt jako super technický. Česká scéna, kde taky přišlo plno lidí, ta americká nebo jako anglická scéna, další podscény. To si myslím, že taky vlastně máme unikátní, no, tady takovýhle typ konferencí, který není čistě jenom oceně. Souhlas. Vrátím se zpátky jenom k tomu kanálu, ten kanál Cryptomate, to si dělal sám, nebo jsi měl nějaký jakoby tým pomocníky třeba na socky nebo takhle? No, fakt jako čistě one man show, měl jsem vlastně dva kluky, kteří mi pak pomáhali udělat e-shop, jako čistě naprogramovat ten e-shop a na konci jsem v jednu chvíli zaměstnával bráchu, který posílal ty balíky, protože na konci toho bullrunu před Vánoci to bylo jako fakt neúnosné pro jednoho. Ale jinak jsem si vždycky všechno dělal sám, takže taková ta klasika, že se člověk zavřel jako v pokojíčku, neměl jsem ani studio, ale prostě dělal jsem to v pokoji. Nastavil si to, nasvítil si to, odkecal to, pak zjistil, že mu nefungoval mikrofon, tak to udělal ještě jednou. Jasně. Fakt to se stříhal, naaplaudoval, takže to jsem si dělal sám. Bylo to fajn, ale vlastně po nějaké době jsem zjistil, že je to takové vlastně jako lonely, nebo já nevím, jak se teďka řekne česky, osamocené, osamělá práce taková prostě, no, že jsi za obrazovkou. Přesně, vlastně ono to vypadá, že ty se celou dobu na tom videu musíš jako smát a být energický a tak, ono to bere i docela dost energie ve výsledku, ale pak to dostříháš, tak jako si tak oddychneš, že to máš, jdeš to zeditovat, vydáš to a vůbec si nechci stěžovat, jako ve výsledku fakt byla to práce snů a já jsem za to byl hrozně rád, ale člověk zjistí, že a říká to fakt jako víc youtuberů, je to fakt jako taková samotářská práce. No. A pak se teda člověk musí dostat do nějakého dalšího levelu, pokud chce, kde už na to má víc lidí, větší tým, ale na to jsem asi jako nikdy neměl nějak ambice, úplně jsem si to nedokázal představit, protože mě to stříhání bavilo, ta technika jako bavila a ten kanál by asi musel být jako výrazně větší. No, respektive bych jako musel věřit tomu, že dokáže fakt dlouhodobě být takhle velký, abych si tam dovolil někoho zaměstnat. No a jak to bude s kanálem do budoucna? Teďka je víceméně, neříkám mrtvý, ale videa tam jako nedáváš, že jo? A plně se fokusuješ na Nostr? Nebo co s ním plánuješ? Bude tam něco, nebude tam něco? Jo, je to tak, no. Je mi to trochu líto, ale vlastně, jak jsem zmiňoval to, že je to samotářská práce, tak to byl jeden, ne hlavní, byl to minoritní důvod, ale jeden z důvodů, proč jsem vlastně jako začal tak trošku hledat, co dál a proč jsem založil ten startup, který vlastně teďka mi bere 100% mého času. A dlouho jsem přemýšlel a vždycky se mě na to ptá třeba jako Alex Pilař, se kterým často se bavím, co ten kanál, co s ním bude, jako co s ním dál. A nenašel jsem tam žádný zajímavý formát, který by mi přišel, že dává smysl, abych tam dával. Takže já asi natočím občas nějaké update video, jenom co se děje se mnou a co se děje s tím, jako na čem pracuju. Ale Kitsom to zvládá dobře. Já vlastně ve výsledku, když jsem já začínal, tak mám dojem, že Kitsom třeba ještě úplně nebyl 100% maximalista, že já jsem byl v tu chvíli možná trošičku víc. Teďka už Kitsom má fakt, jako řekl bych, hodně skoro stejné názory jak já. A ty novinky vydává často, já bych je nestihl vydávat častěji a opakovat se jenom to, co říká Kitsom, jenom aby na tom kanále jako něco bylo.
tak to mi prostě nedávalo smysl. Takže nenašel jsem ten správný formát. Je mi to líto, ten kanál nechci úplně uzavřít, protože jako byl super, vznikla tam super komunita kolem toho. Ale jak říkám, no, musí mi to dávat smysl, ten obsah, co bych tam dával, a v současné chvíli na to nemám čas, anebo jsem nenašel jako tu správnou formu, co by to mělo být. Rozumím. Co si momentálně myslíš o YouTube jako o platformě v rámci sdílení kontentu, konkrétně teda Bitcoinový? Měl jsi někdy problém s Bitcoinovým kontentem, protože nevím, co to bylo za rok, ale víme, že pár YouTuberům třeba YouTube jakoby smázlo kanál, nebo měli prostě problém s tím zveřejnit nějaký video o Bitcoinu, ať už to bylo jen v rámci ceny nebo v rámci čehokoliv jiného. Zažil jsi něco takovýhleho? Já jsem se toho hodně bál, snažil jsem se na to dávat jako různě pozor. Třeba vím, že Kicomovi se právě stalo, že na chvilku dostal ten ban nebo nemohl chvilku natáčet v jednu dobu, přesně kdy se tohle to řešilo. A bylo to z toho důvodu, že dal link, myslím, že to bylo na Brains, do popisku videa, že se tam zrovna něco řešilo. Myslím, že ty jejich dluhopisy tehdy. A Google to vyhodnotil tak, že je to jako podvodná reklama, protože tehdy kolem toho bylo hrozně moc právě těch jako podvodných reklam. A zabanoval ho. A já jsem o tom stejně mluvil taky, protože to nás tehdy osoval Christian. Ale já jsem to dal jako takový ten zkrácený link přes nějaký takový ten zkracovač linku. Takže YouTube nebo Google to jako nerozpoznal a byl jsem v pohodě. Jediné, co se mi stalo s YouTubem, bylo úplně na začátku, kdy ty musíš splnit určitý počet hodin a určitý počet odběratelů, abys mohl monetizovat ten obsah na YouTube. A já jsem vlastně toho Kryptomate se začínal jako nový kanál, takže jsem tím musel projít vlastně znovu, i když na tom svém druhém kanále už jsem to měl. A tam jsem to měl splněné relativně rychle, ale hrozně dlouho trvalo, než mi to schválili, a nakonec jsem to musel, tuším, přes někoho jako zkoušet nějak pushovat, aby to teda jako fakt se stalo, že jsem to musel přes někoho řešit, protože vlastně mi tím jako uteklo relativně dost peněz. Když jsem potom viděl, kolik jsem vydělával na různých jako zhlédnutích a tak, a spočetl jsem si, kolik těch zhlédnutí jsem měl v tom mezidobí, než mi to schválili, tak to byla jako škoda, ale jinak jsem žádné problémy neměl. A co se týče YouTube jako platformy, já si jako platím YouTube Premium, já tam trávím fakt hodně času, hodně kontentu, ať už bitcoinového, tech nebo i zábavy, fakt jako víc než na Netflix, HBO nebo cokoliv jiného se koukám na YouTube. Hrozně mě to baví, to, že jsou tam ti nezávislí tvůrci a že tam je prostě jako nekonečně obsahu a najdeš tam, co tě zajímá. A myslím si, že to jako YouTube dělá v rámci možností dobře, respektive je to takové to nejlepší z těch nejhorších jako řešení nebo možností, co tady jsou. Mají to jako těžký, mají to fakt jako těžký, to je tam hrozného obsahu, já se divím, že to vůbec zvládají monetizovat, vzhledem k tomu, že většina videí má jako nula views, že si tam lidi prostě hážou nějaké svoje soukromé videa ve 4K rozlišení, takže no, má to svoje mouchy, je to prostě centralizovaný samozřejmě, ta cenzura a tak dále, ale já jsem na to naštěstí nikdy moc nenarazil a naopak musím říct, že vlastně mi to jako pomohlo tu kariéru vybudovat a paradoxně je to možná jediná platforma pro influencery, kde je fakt jako v uvozovkách jednoduché to zmonetizovat a zkoušet na tom nějak vydělávat jako napřímo bez nějakých spoluprací nebo něčeho takového. No. Centralizované, cenzurované sociální sítě, to bude naše velký téma a my se k tomu možná dostaneme takovou oklikou. Pověs nám o tvém projektu Tweetoši, vlastně co to je, nebo spíš teda co to bylo a co to mělo řešit. Jo, je to vlastně hezký oslý můstek tady na tu moji YouTubeovou kariéru, kdy já jsem hodně točil novinky, snažil jsem se to dělat fakt jako obden, třeba tehdy to fakt jako hrozně jelo, bylo pořád o čem mluvit. A ty novinky jsem sbíral hlavně z Twitteru, ten bitcoinový nebo obecně krypto Twitter, nejenom český, ale globální, prostě vždycky byl, co se týče krypta, super zdroj informací, kde si to dostal rychle a celkem jako relevantně, hlavně ve srovnání s nějakýma jako novinkama nebo něčím takovým. A takže Twitter jsem hodně jako používal, hodně jsem ho znal, hodně jsem ho měl ošahaný. A zároveň vlastně se mi na tom Twitteru začala taky budovat docela zajímavá komunita. Mám tam nevím, nějakých třeba jako 10 000 odběratelů. 11,2. Nedávno jsem hledal nějaký tvoje příspěvky zpětně kvůli otázkám, tak jo, myslím, jo, že tam máš 11,2 tisíce. Jo, super, tak díky. No. Takže vlastně začala se tam taky budovat ta komunita a tam mi přišlo, že na tom Twitteru ta cenzura byla jako větší, nebo tak nějak si mi pocítěval víc. A nebyla tam ta monetizace. A tam jsem tak nějak trošku jako víc cítil, že
tam něco chybí a že tam je ten prostor na to zlepšení. Že já kdybych měl postavit nový YouTube, tak tyjo, nevím, jak bych to udělal, aby to škálovalo a bylo lepší. A u toho Twitteru jsem si říkal, tam si myslím, že by se s tím dalo něco vymyslet, tam by se dalo něco udělat. A jak jsem se hýbal tady v tom jako prostoru sociální sítě, vlastně tak trošku jako influencer, Bitcoin, krypto, tak mě napadl prostě nápad, hele, co kdyby se teda vytvořila apka nad Twitterem, která by to ještě propojovala nějak s Bitcoinem. A já teda ještě musím dodat, že já jsem Twitter nikdy nepoužíval skrz tu oficiální Twitter aplikaci, ale právě už ještě předtím, než vznikl ten můj projekt, od prvního dne, kdy jsem se na Twitter připojil, tak jsem to používal skrz aplikaci, která se jmenovala Tweetbot, což byla právě jako aplikace od developerů prostě úplně mimo Twitter, co si vytvořili aplikaci nad Twitterem, která to zobrazovala chronologicky, ty příspěvky, měla trošku jiný design, mě to vyhovovalo víc, byla bez reklam, byla placená, to se mi líbilo. Takže já jsem věděl, že vlastně jde postavit takhle aplikace nad Twitterem a říkal jsem si, OK, tak co kdybychom tam zkusili přidat nějakým způsobem ten Bitcoin a co kdybychom tam zkusili přidat tu monetizaci, která na tom YouTube funguje, ale na Twitteru tam nikdy žádná v podstatě nebyla. A takhle vznikl projekt Tweetoši, což byla teda aplikace takhle nad Twitterem, kterou si člověk stáhl do telefonu, přihlásil se tam svým Twitter účtem, viděl tam všechny ty příspěvky všech těch lidí, které followuje, no a byla tam integrovaná bitcoinová peněženka a u každého toho tweetu bylo vlastně tlačítko, skrz které člověk mohl poslat jako nějaký donate přes Lightning vlastně k těm jako tvůrcům nebo prostě jenom čistě nějakému tweetu, který ho zaujal, který mu přišel zajímavý. A ještě jsem tam teda řešil, jak incentivizovat lidi, aby vlastně tady tyhle ty platby probíhaly a aby si tam nějaký ten Bitcoin jako poslali čistě jako úplně na začátku a pak ho teda nějak rozposílali dál. A přišli jsme s tím business modelem, že teda ta aplikace v sobě bude mít reklamy, bude zadarmo ta apka, ale bude v sobě mít reklamy, ale my se budeme s těmi koncovými uživateli dělit o příjmy z těch reklam. Takže pak to fungovalo tak, že ty tu apku používal, stejně jako na Twitteru si tam občas viděl nějakou reklamu, ale každý den ti tam přišlo 50-100 satů. Bylo to spíš takové jako na oskoušení, určitě to nebylo nic na zbohatnutí, ale ty saty už tam měl, no a potom si prostě mohl říct, hele, tenhle ten tweet se mi líbí, tak tomu autorovi ty saty pošlu. A funguje to podobně, nebo ten jako princip jsem chtěl mít podobný jako na tom YouTube, kde taky já z jednoho zhlédnutí dostanu 0,00 nevím korun, ale pak když se to nasčítá, tak vlastně to může být docela zajímavý příjem a podobně jsem to chtěl udělat i tam, kdy pokud bude opravdu nějaký zajímavý tvůrce, který si bude dávat jako úsilí do toho, co píše a bude to lidi zajímat a bude je to bavit nebo vzdělávat nebo cokoliv dalšího, tak když mu naposílají vlastně jako každý dost těch satů, které každý den ten uživatel vlastně jako dostane zadarmo, tak už to může být pro toho tvůrce něco zajímavého. No a to byla ta myšlenka, ta apka vznikla, stavěli jsme ji něco přes rok, no a v době, kdy jsme ji chtěli vypustit do světa, ona jako vždycky byla globálně ke stažení, ale mluvilo se o ní hlavně tady v Česku a na Slovensku, díky toho mého kanálu, díky tady toho prostě prostředí, kam já jsem se dokázal dostat, tak těsně předtím, než jsme chtěli spustit nějakou globálnější kampaň, tak Elon Musk koupil Twitter a všechno se vlastně jako převrátilo vzhůru nohama a můžeme se bavit podle toho, jak chceš delší verze nebo kratší verze, co se tam všechno dělo a co vlastně z toho pak vzniklo. Já si myslím, že to je celkem zajímavý a určitě poprosím delší verzi. Každopádně jenom bych se ještě vrátil narychlo k tomu Twitteru, jak jsi říkal. Obecně ten Twitter mi přijde jako právě skvělá sociální síť právě na ten Bitcoin. A obecně jakoby i na biznis, na informace. Já osobně jsem si svůj Twitter zakládal kvůli Bitcoinu, protože tam byl nejvíc relevantní obsah. Je tam víceméně jakoby každý, kdo jde tak nějak jakoby s dobou. Na Facebooku nic není, naopak mi přijde, že ty, co budujou nějaký content, tak si jako zpětně na Facebooku dělají třeba stránky, nebo na Instagram, sem tam někdo zkouší TikTok. Já jsem ho zkoušel taky a ten prostě mrtvý. Říkám si, já tam budu třeba dávat jenom jakoby svoje reels, že jo. Jako ne, prostě, a jak tam nedáš 20 jakoby hashtagů, to má jako 6 sklídnutí a říkáš si, to je ztracený čas. Takže ten Twitter mi přijde prostě jako zdroj číslo jedna v rámci informací ohledně toho Bitcoinu a kryptoměn, takže s tím jako naprosto souhlasím. Vlastně jako dá se říct, že skoro ohledně všeho, mě ten formát té sociální sítě, jaký má Twitter, taky přišel jako hrozně fajn a proto jsem taky na tom Twitteru chtěl stavět a když člověk čte třeba svoje nějaké knížky o tom, jak vznikl Twitter nebo nějaké rozhovory a tak, tak přesně jako to, že se real time sdílí informace a to, že to není o tom, že
někdo, nějaký mluvčí nějakého politika nebo mluvčí nějaké celebrity řekne něco do televize, ale že přímo ta celebrita jako vlastně i pro ty influencery, i pro ty celebrity, i pro ty politiky to mělo hrozný benefit v tom, že oni to mohli, oni se mohli vyjádřit, když o tobě někdo napsal negativní článek, tak ty buď jsi musel koupit teda druhé noviny, aby jako si tam mohl napsat to své, anebo teďka na Twitteru se prostě mohl vyjádřit a dostalo se to hned ke všem lidem, kteří se o tebe zajímali. A v tomhle mi to přijde super. A jak říkáš, krypto, obecně jako zprávy, technologie, já vlastně tam sleduju většinu věcí a takové ty klasické média, noviny a tak si občas otevřu, když mi přijde, že jsem si na tom Twitteru přečetl nějaký bullshit a moc se mi to nezdá, chci se podívat, co se o tom píše někde jinde, ale ten Twitter na takový ten rychlý jako look up vlastně, co se děje ve světě, tak to je super tady tenhle ten typ sítě. Co teda říkáš na převzetí Twitteru Muskem? Všichni jako jsem na začátku tak nějak čekali, že to bude jako dobrý krok pro tu síť, že vlastně on říkal, že tam vrátí různý zrušený účty, k tomu se taky pak dostaneme. Ale teď je to takový jako, jestli to byl dobrý tah nebo nebyl, tak co ty si o tom myslíš, že vám to teda uškodilo vlastně, že jo? Jo, a taky vlastně jsme si paradoxně mysleli, že by to pro nás spíš mohl být pozitivní zpráva vlastně, protože Elon Musk, já jsem ho vždycky obdivoval, četl jsem jeho první životopis, teďka nedávno vyšel druhý životopis, taky jsem ho hnedka jako četl, ale postupem času se mi trošku jako kalí ten jeho obraz a začalo to tím, kdy samozřejmě jako nakoupil Bitcoin a pak tu celou story všichni bitcoineři znají, jak z Dogecoin a Bitcoin nedává smysl a pojďme udělat větší bloky a tak dále. Původně jsme si mysleli, že to bude fajn, protože on začal mluvit přesně o tom, že to bude otvírat více, což i pro nás znamenalo jako pro vývojáře, že by ta platforma mohla být otevřená více tomu, co se na tom dá stavět, protože my jsme vlastně sice tu aplikaci nad Twitterem postavili, ale pořád jsme byli velmi limitovaní v tom, co tam můžeme dělat, nemůžeme dělat. Notifikace třeba jsme vlastně úplně nedostávali, jako DMs, ty soukromé zprávy byly takové jako nahrubo, takže Twitter to pořád nějakým způsobem uzavíral před Muskem. A s Muskem jsme si říkali, tyjo, tak to je fakt hustý, to vypadá, že by to mohlo pomoct. Věděli jsme, že jako Musk je taková hodně divoká karta, která to může otočit oběma směry. A nejdřív jsme teda nevěděli, co se stane. No a pak to dopadlo tak, že on teda to nějakým způsobem nejdřív chtěl převzít, pak to hrozně dlouho vypadalo, že to teda nepřevezme, tak jsme si říkali, tak jo, všechno zůstane přistanem, nemusíme to řešit. A pak teda nakonec to vypadalo, že Twitter ho bude soudit a on teda řekl, ne, dobře, tak já to koupím, než abych se soudil. Tak to teda koupím paradoxně vlastně předražené, protože ještě v tom mezidobí hrozně vzrostly úrokové sazby, spadla vlastně cena Twitteru nebo obecně akcie padaly. Takže Musk to koupil tak jako z nevůle vlastně trošku a začal hrozně rychle řešit, kde vzít peníze, kde utáhnout kohoutky, aby to tolik vlastně neprodělávalo, aby to začalo vydělávat a tak. No a první, na co paradoxně šáhnul, bylo tady tihleti všichni vývojáři, co kolem toho postavili hrozně velký ekosystém a zařízl to, tomu se říká API, zařízl prostě ten přístup těm vývojářům, aby na to mohli stavět. Protože samozřejmě Twitter to jako něco stálo. My jsme si třeba říkali, že pokud budeme nějakým způsobem větší a vyrostem, tak chceme jít za Twitterem a dávat tam reklamy z Twitteru, protože jako nám nedávalo smysl tam dávat reklamy od Google nebo někoho jiného, když to děláme nad Twitterem, ale Twitter to neumožňoval tam dávat jejich reklamy, tak jsme si říkali, hele, do budoucna zkusíme ten prostě partnership udělat tak, jak je to win-win i pro Twitter i pro nás. A k tomu jsme se vlastně nikdy nedostali, protože Elon Musk řekl, ne, všechno to uzavírám, respektive, aby to PR, aby ten marketing nevypadal tak špatně, tak všechno spoplatňuju, ale to takovým způsobem, že to vlastně jako nepůjde zaplatit. Takže my jsme pak měli několik telefonátů s Twitterem, řešili jsme, kolik to bude stát, oni tam udělali různé vlastně biznisové balíčky podle toho, kolik člověk spotřeboval jim jako těch dat nebo kolik měl uživatelů a tak. A my jsme tehdy jako vlastně neměli ještě tolik uživatelů. My jsme to měli hlavně jako z Česka a ze Slovenska, takže měli jsme nějakých 10 000 aktivních uživatelů a i tak, když jsme dostali ty balíčky, tak jsme vlastně zjistili, že spadáme do toho úplně nejvyššího balíčku, který vlastně se obnovuje pak jednou měsíčně ty limity, které na něm jsou. A my bychom ty limity stejně spálili do 3 až 5 dnů s tím počtem uživatelů, které máme. No a samozřejmě ta třešnička na dortu je, že tady tenhle ten balíček, který pro nás stejně vůbec nebyl dostatečný ani tady v tomhleto malém počtu uživatelů, tak stál přes 200 000 dolarů měsíčně na tom jako přístupu, což prostě bylo jako samozřejmě úplně nesmysl. Jako nesmyslné dát 5 milionů vlastně jako měsíčně za něco takového. Takže my jsme věděli, že přesto jako nejede vlák a
i z té komunikace s Twitterem šel vidět, že to nebylo něco, kde oni by se snažili vymyslet nějaké win-win řešení, kde by se dalo mluvit o tom, jak tu spolupráci postavit trošku jinak. Že to bylo o tom, že prostě ty vývojáři z toho chtěli osekat a osekali nás, osekali ty ostatní aplikace, včetně té, kterou jsem vlastně historicky, jak jsem ji zmiňoval, kterou jsem používal. A myslím si, že tohleto Twitter z dlouhodobého hlediska hodně poškodí, protože tady tihleti vlastně vývojáři mimo Twitter vymysleli a teďka nechci kecat, ale myslím, že tweet byl vlastně vymyšlený jako to slovo vlastně někým mimo Twitter, kvoutování tweetů, hashtagy taky vlastně vymyslel někdo mimo Twitter a tak. Takže jako hrozně moc věcí se vymyslelo vlastně z toho ekosystému vedle a teďka to Twitter vlastně celé pozavíral. A to si myslím, že je špatně. Jako klobouk dolů, že Musk dokázal udržet tu platformu v chodu s 30% zaměstnanců, co bylo předtím. Člověk, že to bylo prostě hrozně přebujelé, celá ta společnost, celý ten systém tam zbytečně. Community notes, takové to, co se zobrazí u příspěvku, když někdo napíše něco, co není pravda, úplně jo, takové ty jo, poznámky. Jo. To si myslím, že je taky vlastně jako krok dobrým směrem. Ale obecně si myslím, že prostě, že to nebyl dobrý krok, že vlastně ani Musk to tak úplně nechtěl a Twitter potřeboval změnu, ale nemyslím si, že tohle to je ta změna, která ho dlouhodobě udrží na té špičce nebo ho na tu špičku dostane. On vlastně paradoxně nikdy na té špičce úplně nebyl, co se týče čísel. Máš nějaký insider info, proč Jack prodal ten Twitter, proč ho prodal vlastně Muskovi, nebo tušení aspoň. Vím, že vy jste se spolu bavili, že jo, s Dorzym. Jo, bylo takhle rychle. Takže jenom tohle vlastně, proč k tomu prodej došlo, bylo to z důvodu, že už to nebavilo, nebo se chtěl spíš fokusovat na jiné věci. My víme, že Dorzy je celkem jakoby dost šlape do Bitcoinu, tak jestli to bylo z toho důvodu? Já si vlastně nemyslím, že za to úplně mohl Jack, nebo spíš, že Jack měl to finální slovo, protože on tam byl CEO, pak nebyl CEO, pak zase byl a tam vlastně Twitter je veřejně obchodovaná společnost, takže jsou prostě normálně vypsaní na americké burze. Teď už nejsou, protože to koupil Musk, ale v té době byly. A Jack tam měl nějaký fakt jako minoritní podíl, jestli to bylo do 10% třeba nebo tak. A pak tam byla prostě rada akcionářů, kteří zastupovali vlastně všechny ty akcionáře, kdy já jsem byl akcionář, protože jsem měl prostě $20 v akcích Twitteru nebo něco takového. A ve výsledku tam se hlasovalo. Hlasovali ti akcionáři, jestli to chtějí prodat nebo ne. A všechen tady ten vlastně management, co v tom Twitteru byl, tak se musel chovat jednak podle toho, teda, co zahlasovali ti akcionáři, ale obecně tak, aby maximalizoval tu value, tu hodnotu pro ty akcionáře. To je samozřejmě vždycky to pravidlo číslo jedna. A ve chvíli, kdy Musk řekl, že nabídne koupit Twitteru za hodnotu, která je výrazně vyšší, než která je tržní hodnota vlastně těch akcí na té burze, tak oni vlastně neměli na výběr. Oni hlavně po tom, co jim ti akcionáři řekli, jo, my to chceme prodat, jako nám to dává smysl to prodat, většina těch akcionářů, tak ten board, ta rada to musela přijmout. A Jack v tu dobu Muska podporoval v tom, aby to Musk koupil, protože si právě myslel, že ten Twitter potřebuje změnu a myslím si, že podporoval hlavně to, že přejde právě z té veřejně obchodované společnosti na tu nějakou soukromou společnost, kde právě ti, Jack to vidí tak, že ti akcionáři, nebo spíš jako to, že je na to tlačeno z té veřejnosti obecně, že prostě na to všichni vidí a ta firma se právě musí chovat ne úplně podle toho, co by třeba jako chtěla, kam by dlouhodobě mohla směřovat, ale krátkodobě, aby fakt jako maximalizovala zisk a když krátkodobě spadnou akcie, tak hnedka se odvolává CEO a prostě řeší se to. A to si myslím, že Jack chtěl jako změnit, že tam nechtěl ten tlak té veřejnosti, tlak těch veřejných akcionářů, ale chtěl to mít v rukou lidí, kteří tomu ideálně budou prostě věřit dlouhodobě a rozumět trošku víc, což za mě je trošku jako takové, úplně to chápu, ale vlastně je to něco podobného, jako říct, dejme jako spravovat peníze do rukou ČNB, protože tam je pár lidí, kteří jako to vidí dlouhodobě a rozumí tomu víc. Takže je to dvojsečná zbraň a vlastně dostáváme se k tomu, že ten problém je, že Twitter prostě je centralizovaná platforma, neběží na open source protokolu, na nějaké decentralizaci. A to bude vždycky problém, i když tam budou lidi, kteří s tím budou chtít mít jako co nejlepší jako nějaké myšlenky, jak to udělat, co nejlépe to chtít spravovat, tak si myslím, že to vždycky prostě dojede tady na tomhletom. No. Ok, dobře, no, tak se pojďme pobavit teda o tom problému. Co je to Nostr, jak funguje a co řeší? Ok, Nostr je v úplném základu
jenom nějaký soupis, jak by mohl fungovat protokol na internetu, jak vlastně by se mohly přenášet informace z jednoho zařízení v uvozovkách jako na druhé zařízení. Na co se to teďka nejvíc používá, ohledně čeho se to nejvíc skloňuje, je právě jako nějaká alternativa k Twitteru, jako nějaká decentralizovaná sociální síť, kdy na tom Nostru je právě výhoda to, že je to open source, není tam žádná firma, která by to kontrolovala, celý ten Nostr, vlastně neexistuje jako Nostr INC, Nostr SRO, nic takového, žádná jako akciovka zatím nestojí. A dá se to podle mě trošičku připodobnit třeba k e-mailu, kdy prostě e-mail je nějaký protokol a na tom se dají stavět různé aplikace e-mailové, které mezi sebou můžou komunikovat. A tak teďka tak trošku vlastně ten Nostr funguje. To znamená, je tady nějaká základní vrstva, která teda řekla, hele, když někdo bude chtít něco napsat, tak to napíše tímhle způsobem, takhle se to bude ukládat na těch serverech a když to někdo bude chtít tu zprávu přijmout, tak si vlastně oni řekne tady tímhle tím způsobem. A všechno ostatní se nechává na vývojářích. A teďka přijdou různí vývojáři, kteří na tom chtějí stavět různé věci, různě si to představujou a můžou vlastně to dělat úplně svobodně, tak jak chtějí a postavit na tom všechny možné aplikace. No a jedna z nich je právě nějaký decentralizovaný Twitter, kde tím, že nad tím nikdo takhle nemá kontrolu, tak já si jednak teda můžu postavit vlastní aplikaci, jednak si můžu postavit vlastní server, tam se pak můžeme pobavit do detailu někdy později, ale můžu vlastně si postavit vlastní úložiště, kde ty data budou a vím, že ty data nedrží Twitter, který je může někdy smazat nebo zablokovat nebo něco takového. No a jednak jsem teda samozřejmě pak ten uživatel, který ty svoje data spravuje a opravdu to není tak, že já se přihlásím k Twitteru, který ty data má a řekne mi, jestli existují, neexistují, jestli mi je tam pustí nebo ne, ale je to vlastně přes privátní a soukromé klíče, stejně jako u Bitcoinu, takže vlastně ty data jsou přístupná podobným způsobem jako Bitcoiny na Trezoru, kdy já nemusím nikomu věřit, že mě k tomu Bitcoinu pustí, jakému mám privátní klíč, jakému mám ten seed, a tím pádem je to moje. Ale dá se na ten Nostr dívat jako z hrozně moc velkých pohledů a zkouší se tam různé experimenty. Je to prostě decentralizovaný protokol na přenos informací a každý si tam může postavit, co chce. Někdo postavil šachy, někdo postavil decentralizované Spotify a někdo decentralizovaný Twitter. Super. No a to vám teda nahrálo do karet, že vlastně a postavili jste si na tom jakoby další biznis, což je teda aplikace Plebster. Jestli to můžu nazvat aplikací. Teda. Je to přesně tak. Je to vlastně apka, která se tak trošku přerodila z toho Tweetoši, z toho Twitter projektu, kde byla to zajímavá zhoda náhod, že přesně jak si říkal, Nostr se začal tak nějak jako... On byl třeba rok starý v době, kdy Elon Musk koupil Twitter, ale v té době, kdy Elon Musk ho právě koupil, tak ten Nostr se začal trošičku dostávat do povědomí. Ten rok fakt o něm vůbec nikdo nevěděl. Šlo čistě o to, že prostě jako ta specifikace už nějakou dobu jako fungovala. Ale v té době prostě lidi začali, tyjo, tak možná není úplně dobrý, aby jeden zhodou okolností nejbohatší člověk na světě měl jako nadvládu nad tady tohletou sociální sítí a držel tam má data, rozhodoval, kdo tam může psát a nemůže psát. Možná bychom to mohli zkusit vyřešit nějak decentralizovaněji. A začal se objevovat ten Nostr. Takže my jsme si řekli, jo, nám to vlastně taky dává smysl, my jsme si teďka jako fakt na vlastní kůži vyzkoušeli, co to znamená být vlastně deplatformován jako vývojář navíc a jak to dokáže ohrozit náš biznis, když nás může někdo jako z minuty na minutu vypnout, kdy jako samozřejmě nebyli jsme naivní, my jsme věděli, že se to může stát, když jsme do toho šli, ale teď jsme viděli, že jako jo, fakt to tak je, tak co s tím udělat a posunuli jsme se teda na Nostr, přemýšleli jsme obecně, co s tím a ten Nostr nám přišel v tu chvíli takový zajímavý. Takže jsme se tam přesunuli a postavili apku Plebster, která fungovala vlastně velmi podobně jako Tweetoši. My jsme tam nikdy nezaimplementovali ty reklamy a obecně jako nějaké sdílení reklam, sdílení peněz těch reklam nebo tak. Ale byla to prostě mobilní apka, kam se přihlásil, vypadalo hodně podobně jako Tweetoši nebo jako obecně Twitter. Mohl tam sledovat lidi a mohl se jim vlastně za ty příspěvky taky posílat ten Bitcoin, což vlastně je funkce Nostru jako takového, nebo vlastně má to většina aplikací v rámci toho Nostru. My jsme tam možná paradoxně byli trochu napřed v rámci Tweetoši, které vlastně bylo jako před tím Nostrem a něco podobného nabízelo, ale v rámci Nostru už je to norma, protože vlastně na tom pracuje a používá to hodně bitcoinerů a ta bitcoinová komunita se tam kolem tak nějak jako zhlukla a Bitcoin je
ne úplně synonymum, ale s Nostrem hodně spojován a myslím si, že to má své výhody, ale má to i svoje velké nevýhody. Ty nevýhody, tak k tomu se dostaneme. K těm zapům taky, já tam na konci mám i nějaké statistiky, kolik za celou dobu bylo posláno přes Nostr Bitcoinu, což je celkem zajímavý. A chtěl bych se ještě jenom zpětně pobavit nebo jenom nějakým způsobem poukázat na ty negativa těch klasických sociálních sítí, jako je třeba algoritmus, což ten Nostr pravděpodobně nemá. Jo, já nevím, kdy to byl rok 2021, tak byla obrovská kauza vlastně, že Twitter zabanoval účet Trumpovi, což v té době to byl prostě prezident Spojených států. A když si vezmeš, že prostě zabanuješ účet v uvozovkách nejmocnějšímu člověku jako na planetě, to je cool. Nebo cool je to, rozumíš, jo, je to prostě jako, je to dobře, je to špatně, ale je to veliký. Jo, je to přesně, veliký, jo. Přesně. A obecně se poslední jakoby roky tak nějak dozvídáme, ať už prostě z nějakých od investigativních novinářů nebo z dokumentů, jako je třeba Social Dilemma o Facebooku, jak vlastně se využívají ty sociální sítě k manipulování lidí, k ovlivňování voleb. Víme, že existuje něco jako Twitter Files, což vlastně zveřejnil potom jakoby Elon Musk. A že ty sociální sítě už fungují jako, já to nechci přehánět, ale něco jako zbraň. Vlastně, že to je opravdu jako důležitý aspekt v rámci té politiky a stejně jako ty peníze. A je potřeba mít jakoby dobrou nebo decentralizovanou sociální síť, stejně jako ty decentralizované peníze, což je v tomhle případě ten Bitcoin. Takže jsem rád, že tady něco takového máme, jako je Nostr, kde prostě tam si můžeš psát jakoby víceméně, co chceš, nikdo tě tam nemůže cenzurovat, respektive jako teda může, ale tam se potom nějak mění v rámci těch release, to si povíme potom. Ale tohle mi přijde jako skvělý precedens a přijde mi, že to tak jako do té doby přichází, že jsme v době, kdy historicky pociťujeme důsledky inflace peněz a teď to vidíme od toho covidu jakoby poměrně dost a máme tady ten Bitcoin, který prostě přišel, neříkám jako za 5-12, ale přišel podle mě v tu správnou chvíli, kdy máme infrastrukturu, technologické vymoženosti, jak ten Bitcoin používat a adoptovat. A to samý mi přijde s tím Nostrem, že taky přišel jako v tu správnou dobu a máme to tady a můžeme vlastně ten jeho potenciál využít naplno. Jo, já vlastně v tomhle tom hrozně souhlasím a myslím si, že vlastně to úplně nezazlívám těm sociálním sítím to, jak se chovají, protože mi přijde, že chápu tu druhou stranu a právě vidím ten problém v té centralizaci, že jako já, kdybych řídil Twitter nebo Facebook nebo cokoliv jiného a přišla za mnou prostě FBI, CIA nebo někdo jiný, prostě nebo vládní orgán obecně a řekl, hele, tenhle člověk prostě porušuje zákony nebo prostě podle našich zákonů ho musíme zabanovat, tak já nemám na výběr vlastně. Navíc, když jsem právě, a vracím se trošku k tomu, proč vlastně i Jack tak trošku chtěl, aby Twitter nebyl veřejně obchodovaná společnost, když já jsem CEO nějaké veřejně obchodované společnosti, tak já prostě musím konat tak, abych maximalizoval ten zisk. No a když já jako nějaký státní orgán ví, kde mám sídlo, jsem prostě normálně zapsaný v rejstříku, jsem veřejně obchodovatelný na jejich burze, tak já nemůžu říct tomu státu ne. Takže v tomhle tom je to fakt jako hrozně těžký. Jedna věc je právě tady tyhle ty nějaké státní zákony a tak. Druhá věc je potom, jak si upravíš ten algoritmus nehledě na ten stát čistě tak, aby prostě ty věci byly co nejvíc kontroverzní, aby jsi tam měl co nejvíc kliků, aby zobrazil co nejvíc reklamy. A zase prostě maximalizuješ ten zisk, takže já to vlastně tak trošku chápu, i když je mi to hrozně nesympatické. No a výsledkem je, že na všechno tady tohleto je odpověď ta decentralizace, protože když je tady decentralizace, tak věřím, že kdyby Bitcoin nebyl decentralizovaný, tak prostě někdo zaklepe na dveře Satoshi Nakamotovi a řekne, hele, tohle ne, ale tím, že je decentralizovaný, tak se to nemůže stát a u těch sociálních sítí je to vlastně hodně podobné, kdy si myslím, že tou decentralizací můžeš zaklepat na nějaké dveře, stejně jako u Bitcoinu můžeš zaklepat na dveře Coinbase, ale je to pořád jenom Coinbase, není to celý Bitcoin a stejně tak u těch algoritmů. U centrálních peněz řekněme, že může být problém, že nemáš self-custody, že si to sám nedržíš, že to držíš v bance. A zase u toho Bitcoinu můžeš to držet v Coinbase, což taky není self-custody, ale můžeš to držet u sebe a už máš tu self-custody. U těch sociálních sítí si myslím, že u těch klasických máš algoritmus, úplně se ho nezbavíš. U těch decentralizovaných
ty si můžeš zapnout algoritmus, respektive prostě nějaké algoritmy tam vlastně vznikají, ale máš tu volbu si ho upravit, nebo si ho vlastně vůbec nezapnout a mít v úvozovkách tu self-custody, že fakt vidím jenom to, ty lidi, které sám jsem si naklikal, že chci sledovat. A v tom vidím prostě hrozně moc paralel. A jak říkám, no, to, jak v současné chvíli funguje Facebook, Twitter a podobně, je mi velmi nesympatické, nejsem toho fanoušek, ale vlastně to jim úplně nevyčítám, nebo vlastně trošičku s nima soucítím, protože já bych byl úplně zoufalý, kdybych to měl řídit a nemyslím si, že bych to vlastně dokázal spravit, pokud bych to nepřeklopil do té decentralizace, což jako je taky vlastně super postavené na hlavu, že za mě teďka Mark Zuckerberg je vlastně trošku lepší guy než Elon Musk, což mi přijde, že bych před pár lety jako si vůbec nedokázal představit říct a můžeme se k tomu a asi se k tomu i dostaneme potom. Ale no, za mě prostě decentralizace tady tohodle je odpověď. A je samozřejmě sranda, že na decentralizaci tady tohodle vůbec nepotřebuješ blockchain, naopak blockchain tě tam prostě hrozně brzdí. K čemu takže, by tam vlastně byl, že? Právě, právě. No. Takže to je jako druhá věc, no, že plno lidí, co se mnou bavilo, buď z kryptosvěta, anebo mimo, v podstatě všichni mimo Bitcoin, buď obecně krypto, nebo úplně mimo krypto, tak jsou jako, že Nostr, tak to jede asi na nějakém blockchainu, prostě, že blockchainové to, protože jednak slyšeli, že je to u Bitcoinu, jednak prostě decentralizace a tady to. Ne, prostě jako na to není potřeba decentralizace, no. A e-mail taky nejede na blockchainu a je prostě nějakým způsobem, ne stoprocentně, ale velmi decentralizovaný. Takže to je vlastně taky taková zajímavost, no, že tady jde přesně vidět, jak se nám slibuje, že všechno musíme decentralizovat a všechno musíme tokenizovat a blockchainizovat, aby to fungovalo. Já si to nemyslím, no. Já si myslím, že ty peníze tam dávají smysl a zbytek ne, ale to tady asi hážu hrák na skinu, protože to všichni naši diváci předpokládám, že jako už slyšeli a že od nás ví, no. Ale opakování matka moudrosti. To je pravda, to je pravda. Dobře, pojďme si ještě probrat teda nějaká pozitiva toho Nostru. Už jsme si říkali, teda je to ta decentralizace. Je tam nějaká kontrola nad vlastními daty? A je tam za mě určitě nějaká forma svobody slova, která si myslím, že je poměrně jakoby teďka upozorňovaná různými, vlastně všemi sociálními sítěmi. Takže to si myslím, že jsou takový jakoby tři ty hlavní pilíře toho Nostru. Co tam podle tebe ještě je dál? Tohle jsou určitě ty nejdůležitější a plus já mám samozřejmě to zkreslení, že na tom se snažíme nějakým způsobem stavět biznis, takže za mě je tam ještě ta obrovská příležitost, že na tom fakt jako můžeš něco postavit a nikdo tě nedrží. Takže inovace obecně pro ty koncové uživatele, to, že tam najednou je konkurence, tak si myslím, že to jako hrozně zlepší ten produkt. A biznisové příležitosti potom pro ty lidi, kteří se snaží tam být nějak kreativní, v tom, že si můžou něco sami postavit. A já si myslím, že představa toho, že existuje třeba otevřený decentralizovaný Facebook nebo právě Twitter, tak ten produkt se posune mnohem dál, mnohem rychleji, čistě protože tam prostě je konkurence, že tam někdo zkusí to postavit s jiným designem nebo právě s jiným algoritmem, nebo tam dá jiný business model. A to je něco, co těm klasickým sociálním sítím hrozně chybí a kde se to nedaří překonat, protože abys něco nového na sociálních sítích postavil, tak musíš založit novou sociální síť a přetáhnout všechny lidi z těch klasických do té tvojí nové, což prostě je v podstatě nemožné tam dostat tu masu. A to ty decentralizované by mohly řešit, protože v tu chvíli, kdy na Nostru už budou nějací lidé a když my jsme tam přišli, tak už tam nějací lidé byli, tak my jsme nemuseli říct, pokud chcete používat naši novou aplikaci, tak musíte si založit úplně nový účet někde jinde a všichni vaši kamarádi, které chcete sledovat, si ho taky musí založit na té naší sociální síti. Ne, tam se přihlásil účtem, který už si měl a to bylo všechno. Najednou si viděl všechny lidi, které si sledoval, všechny zprávy jsi tam měl, akorát to používal v jiné aplikaci, která je třeba jinak zobrazovala, měla jiný design, jiný business model, jiné funkce, ale vlastně už stavíš na něčem, co už je hotové. Na internetu taky stavíš prostě na tom, že lidi už mají přístup k tomu internetu a nemusí stavět nový internet. A to je prostě super. No. Jo, souhlas. Další velká výhoda je za mě teda ta monetizace, o které jsme se tady bavili, ty zapy, takzvaně. Já jsem si na sebe tenhle ten kanál přepisoval někdy na podzim, protože vlastně s kolegou Tomášem jsme prostě to ukončili už jako z časových důvodů a tak dále. Každý jsme na to měli trošku jinou představu. A teď ten jako kanál jako nevydělává. Jo. Prostě to je všechno, je to jako hobby, je to vášeň. A měli jsme tam, já nevím, 400. A když jsem to přepisoval na sebe, tak se to samozřejmě smazalo. Že?
A teď jsem prostě, nebo teď, před pár měsícema jsem vyplňoval všechny ty daňové kraviny na ten YouTube a tohle, tamhle to. A je s tím přijdem s tím, že to s tím jako prostě hrozný jako sraní, když to takhle řeknu. Když to na tom nostru, nebo prostě v rámci toho Lightningu, ta monetizace mi přijde jakoby naprosto, naprosto skvělá, že ty můžeš napsat tweet, nebo tam dát video, jako cokoliv, jakýkoliv vlastně soubor, dá se říct, co chceš a dokážeš, pokud se to lidem líbí, tak prostě jenom stisknutím jednoho tlačítka, tak ti prostě podpoří, ať už jakoby hodně, nebo jenom maličko. A zase jenom odbočím, tady se ukazuje ohromná síla toho Lightningu v rámci takzvaných mikrotransakcí. V rámci té granularity, kde prostě můžeš poslat opravdu jakoby centíky, což bys v rámci tady jakoby toho, toho klasického fiat systému nemohl. Takže je to ty, jak jsi říkal, že mám jedno sklídnutí, dostanu 0,000 halíře, nebo nevím kolik, tak to prostě jakoby nejde. Ale kdyby ti to tak, když ti to takhle pošle, nevím, 1000 lidí, tak ve finále ti to jakoby třeba něco hodí. Takže si myslím, že kombinace tady se prolíná nejenom jakoby nostr s Bitcoinem v rámci nějaký vize, decentralizace, svobody, ale zároveň i v rámci opět té monetizace, která je spojená zase s těma penězma, takže ten Bitcoin, mně se líbí, že ten Bitcoin neřeší jenom obecně decentralizované peníze, uchovatel hodnoty, ale můžeš ten Lightning použít právě i na, na tu formu té monetizace a ty přední lidi na tom nostru, tak vždycky, když se tam se podíváš, kolik tam je zazapováno, a jako to nejsou to vyloženě jako malé částky, no. Takže jo, to mi přijde naprosto, jako naprosto úžasný. Přesně tak a vlastně hrozně moc věcí se na tom dá ilustrovat. Jedna z nich je zase přesně, vznikl Nostr a kdyby Nostr nezaložil jako lidi spojení traktoršku s Bitcoinem, ale lidi spojení s jiným coinem, tak už existuje Nostr token. On už sice teda teďka existuje, ale s Nostrem vlastně nemá moc společného. A protože samozřejmě, jak bys mohl ty donaty na Nostru řešit jinak, než skrz Nostr token, že jo? No. No a ne prostě, že jo? Jako tady máme peníze Bitcoin, tak proč zakládat jako nějaké nové peníze? Takže to je super. Je to krásná ukázka toho Lightningu, přesně jak říkáš. A my jsme si na Twitoši vyzkoušeli tu monetizaci těma reklamama a zjistili jsme, že nám to úplně nevyhovuje. A jedna z těch zajímavých alternativ, jak teda postavit ten business model, jsou přesně tady tyhle ty mikrotransakce, protože pokud já nechci platit za zhlédnutí videa nebo za nějaký post delší třeba na Nostru, tak je to trošku problém. Můžu si zaplatit jako nějaké měsíční subscription, která ale už stojí o něco víc a třeba mě zajímá jenom jako část toho obsahu, co ten uživatel dělá. A nezajímá mě to prostě dlouhodobě, ale chci si přečíst jenom něco konkrétního a tyhle mikrotransakce to přesně umožňují. A představa, že platím kartou, kde minimální fíčko je dolar, nebo dolar ne, ale 3 koruny nebo kolik třeba, tak to je samozřejmě jako taky nesmysl. Představa, že je to zase pod nějakou firmou, tak ta to jako zabalí a už ti tam nedovolí inovovat. Tady tím, že je to ten open source, tak tam každý vlastně může inovovat a zkoušet si nové věci. Proč nejsou na Twitteru zapy? Je protože není decentralizovaný. Kdyby byl decentralizovaný, tak my tam ty zapy přidáme skrz Twitoši hned a najednou na Twitteru máš přesně ty stejné zapy, jako jsou na Nostru. Klidně i nějak třeba jako propojené, co se týče té jako integrovanosti. A to je prostě ta krása toho Nostru. No, kdyby nebyl decentralizovaný, tak tam zapy nevzniknou. Tím, že vznikly, tak super, někdo je vymyslel, implementoval. A někdo je klidně ještě dokáže třeba posunout o krok dál, nebo tam vymyslet nějakou inovaci ještě nad tím, třeba nějaký speciální paywall, že vidíš jenom část textu, nevidíš zbytek toho textu, protože je to otevřený. A pak přijde ten tvůrce a nemáš tam jako jeden nastavený systém od té centralizované firmy, která ti řekne, takhle to můžeš monetizovat a nic jiného tu není, ale zase tam určitě už budeš mít prostě plno aplikací, která nějaká to bude dělat tímhle způsobem, nějaká ten příspěvek zamkne úplně, nějaká ti dovolí ho třeba kousek číst zadarmo, zbytek zamknout a ty jako tvůrce zase vlastně na tom v uvozovkách vyděláš tím, že máš na výběr a sám si vybereš, co pro ten tvůj content dává největší smysl, jaký způsob monetizace, přes jakou aplikaci a tak dále. No. Přesně tak. O těch mikrotransakcích skvěle píše Nick Szabo v nějaký práci, já už nevím, z jakého je to roku, ale je to na Satoshi Institute, myslím. Mm-hmm. A právě tam píše, ono je to hodně jako o psychologii. On říkal, proč vlastně ty mikrotransakce ještě neuspěly na tom internetu.
Protože o tom už jsem mluvil někdy v 90. letech, jako kdy, v době, kdy ten internet vznikal, ale bylo tam tolik transakčních a mentálních jako nákladů právě na ty mikrotransakce, že jako z toho důvodu se to neujalo. Ale jak říkáš, já kolikrát vidím nějaký článek, ať jsou to hospodářky, ať je to E15 něco, a že bych si ho přečet, ale chci si přečíst přesně jenom ten jeden článek z těch 10 a nebudu platit prostě jakoby subscription, protože zbytek je mi jako, je pro mě irrelevantní. Takže já bych uvítal, prostě pošlu tady 10 korun, než abych platil, já nevím teda kolik je tam ve předplatní, abych se přiznal, ale kdyby něco takového fungovalo, tak jako to jako z chuti využiju. Přesně, a ono na tom, přesně na těch článcích je, odemkněte si tento článek za 1 korunu, jenže to je ta 1 koruna, která je to týdenní jakoby na zkoušku něco, ale už jsem zadal tu kartu a za týden ti automaticky strhnou už těch, já nevím, plácnu 120 korun, kolik to stojí normálně. A teď ty, aby si to jakoby zrušlo, tak musíš jako zase jsou to prostě transakční náklady navíc a toho člověka to prostě nebaví a z toho důvodu tam jakoby nejde. Jo. Přesně, no. A ještě další plus, co bych chtěl zmínit, tak je teda eliminace botů. Jsou tam boti nebo tam nejsou? Jako s tím úplně nesouhlasím, no? Tam ne? Si myslím, že boti tam určitě jsou. Já jenom řeknu, proč to zmiňuju. Ještě otázka, na kterou jsem se nezeptal, jak se díváš na teďka jakoby placení třeba Twitteru, že si uděláš tu modrou fajfku a je to právě taková jakoby verifikace a nedochází k tomu, a to se stalo myslím Pepovi Tětkovi, že vlastně on měl svůj účet, kde měl nějakých asi 12 000 sledujících, a hodně botů se za něj vydávalo a teď v rámci toho ten Twitter to chtěl nějakým způsobem eliminovat a nevěděl, který ten pravej, a Pepovi zablokovali ten účet. Jo? A už se prostě k němu nemohl dostat a došlo to do toho bodu, kdy si teda musel udělat nový. A když máš účet po 12 tisících sledujících, což si myslím, že je celkem jakoby dost, měl tam skvělý content, tak jako ti to docela jako zabolí to. Jo? Prostě. A teď najednou, a možná to jsou i ty... to je ta správa dat na tom mostru, že prostě ty, co tam máš, tak to máš jakoby uložený, možná v rámci toho privátního klíče, že jo, že se potom přihlásíš, kde chceš. Na tom Twitteru nic takového není. Takže si udělal nový profil, on se k tomu starému potom jakoby dostal, ale teďka funguje už na tom novém. Ale chtěl jsem zeptat, jestli něco takového je možný i na tom, no není to možný na tom mostru, že jo, ale ty roboti tam jsou teda taky, ale nemá to takovýhle dopad jako na té centralizované síti. Jo, ti roboti tam jsou, spíš teďka jsou tam takový, že jako se ti snaží spamovat různé jako altcoiny nebo prostě různé věci jako do odpovědí a tak. Je tam pár lidí, kteří se snaží vydávat za jako jiné lidi a tak. A není tam úplně vyřešená nějaká ta verifikace, abys fakt věděl, kdo je kdo. Je vyřešená ale tak částečně, že já si tam můžu založit profil a říct, že jsem Elon Musk a dát si profilovku Elona Muska, protože tam není jako kdo by to kontroloval. Ty, co pak můžeš si s tím profilem udělat, tak je vlastně dát si tam nějaké ověření skrz nějakou tvoji doménu, kterou vlastníš. Takže třeba já a zbytek našeho týmu má na nostru vlastně u svého profilu takovou tu fajfku a u ní je ověření, že je to z domény plebster.com. Takže ten vlastně uživatel, který se na to dívá, ví, že tady tenhle ten profil má zároveň i administrátorský přístup na plebster.com a vlastně dokázal si to tady propojit, tady tyhle ty dvě věci, což je nějaká forma verifikace, ale musíš už trošku jako vědět, co dělá, že je to trošku složitější. Na druhou stranu, co se ti nemůže stát, tak je přesně jak říkáš, že ti někdo zablokuje účet, protože si myslí, že si kdo ví co prostě, nebo to je ve výsledku jedno, proč ho zablokuje, nemůže ti ho prostě zablokovat, ten privátní klíč je tvůj. Co se může stát je, že nějaký ten server, nějaké to uložiště těch dat odmítne ta tvoje data, což je naprosto legitimní, v pořádku, a ty si můžeš vybrat dalších prostě tisíc jiných těch uložišť. A zase, když bych to měl trošku přirovnat, mně přijde, že ty přirovnání v tomhle trochu pomáhají lidem si představit, o co jde, tak může Coinbase odmítnout jako moje bitcoiny přijímat nebo prostě mi nepovolit si tam otevřít účet. A zase za mě je to vlastně ve výsledku v pohodě, protože já na to nepotřebuju Coinbase, abych ten bitcoin jako takový používal. No. My jsme odbočili úplně od toho tvýho názoru, proč je to nevýhoda, že je bitcoin spojovaný s Nostrem, tak to by mě zajímalo. Já když se právě bavím s lidma o Nostru, tak... ten Bitcoin tam slyším a slyším ho jako skoro synonymum, bych řekl. Buď lidi neví, co je Nostr, anebo je to fakt jako velmi blízko, jako aha, tak to je ten Bitcoin, tadadu. A pro Bitcoinery je to super, protože oni ví, že když tam přijdou, tak tam najdou ty lidi, které znají, ten Bitcoinový obsah a to jim vyhovuje. Ale když tebe Bitcoin jako úplně nezajímá,
tak je relativně jako náročné na tom nostru něco jiného najít a myslím si, že je to právě ten začarovaný kruh, že no jo, ono je to bitcoinový obsah, takže já tam ani nepůjdu, protože bitcoin nedělám, anebo ono je to jenom bitcoinový obsah primárně, takže já tam nic jiného ani postovat nebudu a vlastně je to takový začarovaný kruh. A jako jsou tam určitě výjimky, ale fakt jako z většiny je tam vlastně jako jenom bitcoin. A tak trošku je to škoda, protože ono co s tím bitcoinem jako a priori nic společného nemá ve výsledku, jakože to je úplně samostatný protokol, který vlastně bitcoin jenom využívá a paradoxně je to decentralizované, takže kdyby přišel někdo z Ethera a vytvořil si zapy, které budou fungovat na Ethereu nebo prostě nějaké jeho L2, ať je to levnější, cokoliv, může a bude to prostě fungovat hned, jak si to napíše a pak už je jenom na lidech, jestli to budou používat nebo ne. Ale myslím si, že jako se to tak trošku uzavřelo a vlastně tam vznikla jako jenom komunita bitcoinerů, což mi přijde škoda, protože ta technologie zatím si myslím, že má jako velký potenciál, ale nedostává se jako do toho mainstreamu mimo ten bitcoin. Trošku to souvisí s tím, kam my se teďka Plebster snažíme posunout, k čemu se asi jako taky dostaneme, ale tohle vlastně vidím jako tu největší nevýhodu nostru, že se stalo tak trošku vlastně obětí sebe sama v tom smyslu jako toho bitcoinu. No. Ono to možná ukazuje, že ty lidi po nějaký decentralizaci ale vůbec jako netouží. To je určitě, většina. Ať jsou to peníze a ať je to i ta sociální síť, jo, prostě většinou slyšíš takový ty námitky, že no já tam jakoby nic nepíšu, já to jenom koukám, mě to je jedno. A ve finále spousta lidí řekne, hele, to je dobře, jo, to byl dement, vole, tak dobře, že ho zabanovali. Říkám, no až se to stane tobě, tak jako, tak co? Proč? Uvidíš. Jo, jako, jo. Jo. Takže je to o tom, co ty lidi jakoby chtějí. Dneska na ty sítě ty lidi dávají jako, já nemyslím jako kraviny, ale fakt takový věci, co by tam ani dávat neměly. Myslím si, jako, že z mýho pohledu to je velmi citlivý obsah. A vůbec si jako neuvědomuji, že potom ty jejich data jsou opravdu někde na těch centrech a jako do budoucna je to jako zneužitelný. Jo. A hlavně jako myslím si, že třeba fakt jako mladí lidé nebo jako děti hlavně si vůbec neuvědomují, že když něco vidím někdy na těch sítích a říkám si, ty vole, tenhle člověk někdy půjde jako do práce a ten zaměstnavatel dost možná tohle prostě zvládne dohledat, jakoby. To je prostě docela problém. Jako. Spousta příběhů o tomhle. No. Takže souhlasím. A zároveň ještě jsem chtěl říct k té decentralizaci, že samozřejmě jako my to taky vidíme a vždycky jsme, nebyli jsme naivní a viděli jsme, že jako neřekneme lidem, hele, tohle je decentralizovaný a všichni tam jako naskáčou jako šťastní, jak je to jako super. Ale spíš si myslím, že to bude o těch volbách, že jako lidem neřekneš, pojď tady, protože je to decentralizované, ale tak, jak se snažíme teďka v té nové fázi ten Plebster vlastně trošku postavit, tak vlastně to, čím my chcem zaujmout, je to, že ty můžeš používat tu síť, na kterou jsi zvyklý a dosáhnout těm lidem, na které jsi zvyklý, ale možná ti prostě nevyhovuje ten algoritmus, který už máš, nebo ten interface, nebo právě ten business model těch reklam. A my ti dokážeme přinést tu alternativu. A to je to, co si myslím, že lidi zaujme. Že jim řekneš, hele, tady máš prostě Facebook, dostaneš se ke stejným příspěvkům, ke stejným lidem, uvidíš všechno stejné, ale bude to bez reklam, Facebook tě nebude moc trackovat a budeš si moc vybrat, jakým způsobem vlastně ten algoritmus to bude zobrazovat. A ten Facebook byl jenom jako příklad, který vlastně ve výsledku není jako reálný, ale to je vlastně to, na co my cílíme, no, že lidi nebudou slyšet na decentralizaci, ty to vůbec nezajímá. Ale to, že mají na výběr trošku víc a že vlastně můžou používat různé věci, to si myslím, že je fajn. A za mě ten můj oblíbený příklad v tomhletom je ten e-mail, že já mám Gmail, mám účet od iCloudu jako u Apple, mám historicky nějaký seznam, ale vůbec se mi nelíbí seznam aplikace e-mailová, takže to mám všechno v jednom e-mailovém klientu, v jedné mobilní aplikaci a je mi jedno, že ten účet je u Google a ten je u seznamu, je to v nějaké apce, já si ty účty můžu přihlásit do jakékoliv jiné další apky, může to být oficiální apka od jednoho z tady těch providerů, může to být apka od nějakého kluka nebo holky z Indie, která ji prostě napsala na koleni, protože si to udělala jako hobby a ta apka se stala prostě hitem, protože je dobře udělaná. Je to prostě otevřený protokol a mě jde o to, že mám jako tu volbu vlastně si vybrat, kde to bude. No. A nemusím dělat ten kompromis, že si kvůli tomu musím zakládat nový účet a přijít o tu historii, kterou už jsem vybudoval na té minulé aplikaci, minulém protokolu, cokoliv. Mm-hmm. Poslední otázka, než se asi dostaneme k tomu hlavnímu. Jaký je rozdíl mezi tím vaším klientem Plebster a ostatními, třeba jako je Damus nebo Amethyst? Čím se to liší? Já si myslím, že ten náš
fokus je v tom, že já sám vlastně nejsem vývojář, jako nejsem programátor a zároveň v tom týmu máme přímo jako dedikovaného designéra, který navíc jako si myslím, že je fakt dobrý, historicky dělal jako super zajímavých projektech. A my se na to snažíme dívat tou optikou toho trošku jako běžnějšího usera. My víme, že tu apku stavíme pro sebe, stejně jako všichni ostatní, ale prostě Damus jsou v podstatě jenom, nebo začalo to jenom jako tým vývojářů a Metis taky ve výsledku jako tým vývojářů. A oni se na ten jako obecně vzhled té aplikace, funkcionalitu a tak dívají trochu jinak. A potřebují tam mít co nejvíc funkcionalit, co nejvíc si to moct jako customizovat, co tam bude, mít tam ty nejnovější funkce. A nejde jim úplně o to, jak to vypadá a jestli je to jako intuitivní nebo tak, proč oni si to postavili, takže jako ví, jak to má, jak to funguje. A my se to snažíme trošku odstínit a úplně jako neříkáme lidem hnedka, tady jsou jako relays a ty si musíte takhle nastavit, tady jako jsou všechny ty technické pojmy. Spíš se soustředíme na to, aby ten design fakt byl jako hezký, konzistentní, aby to bylo pro ty lidi intuitivní, nevyděsilo je to, když si poprvé vlastně tu apku stáhnou a snažíme se je navádět prostě a pomalu je učit, jak s tím fungovat. Kdy samozřejmě jako tohle to byla taková první věc, kterou jsme se snažili odlišit a teď se teda snažíme posouvat ještě trošku vlastně za Nostr, a teď to nemyslím vůči Nostru nějak špatně, ale vlastně rozšiřovat trošku dál. A to je, co si myslím, že nás jako taky hodně odlišuje, protože my jsme se rozhodli, že máme nějaký názor na to, jaké jsou další alternativy k Nostru, decentralizované protokoly sociálních sítí a myslíme si, že Nostr je na tom technicky nejzajímavěji, ale zároveň cítíme to, že chceme dát lidem volbu se připojit na různé ty protokoly a chceme hlavně, ať prostě ti lidé se můžou připojit mezi sebou a chceme být v tomhle tak trošku vlastně apolitičtí, ať si ti lidé vyberou to, co chtějí, což si myslím, že je docela jako rarita v tom smyslu, že ti ostatní vývojáři jsou fakt jako maximalisti na těch daných protokolech, o ostatních protokolech nechtějí slyšet. A já si paradoxně myslím, že to je v současné chvíli největší slabina těch decentralizovaných sítí. Něco, co tam chybí k tomu, aby ty decentralizované sítě mohly uspět a mohly v úzovkách vyzvat na souboj ty klasické sociální sítě toho dneška. A to my se teďka snažíme změnit. My to tady pořád naťukáváme, takže pojďme přímo jakoby k tomu. Ty jsi byl před asi půl rokem nějakou chvíli v New Yorku, tam jste na něčem jakoby pracovali a chystáte teda velký novinky a týká se to té interoperability vlastně, jestli se nepletu. Je to tak. Jestli už je to jako oficiální a můžeš to říct, tak nám pověz, co chystáte. Jo, veřejně jsem to ještě nikdy neříkal, ale tady to zazní. My jsme byli přes léto v New Yorku, ono to je tak jako částečně spojené s tou story, každopádně byli jsme 2 měsíce v New Yorku jako celý tým vlastně v bitcoinovém startupovém akcelerátoru, který se jmenuje Wolf. Bylo to určitě super, kdyby se někdo zajímal tady o tenhle ten akcelerátor, měl jako nějaký bitcoinový projekt, kde by chtěl narizovat peníze a dostat se do nějaké komunity, která mu může pomoct a tak, tak se mi určitě může ozvat. Oni tam několikrát ročně vlastně vezmou pár týmů na 8 týdnů, na ty 2 měsíce fakt jako intenzivní práce. Bylo to super zajímavý a hrozně nám to otevřelo oči a dalo prostor vlastně experimentovat a přemýšlet, kam to chceme posunout dál. Ta myšlenka, se kterou jsme nakonec skončili, už mě napadla jako před tím akcelerátorem, ale tam jsme ji tak trošku jako zostřili a vlastně zjistili, co chceme dělat. A dospěl jsem k tomu názoru, když jsme, a i celý tým, když jsme vlastně dělali to Tweetoši, pak se přesunuli na ten Nostr, že ten problém těch sítí decentralizovaných je, že tady je několik těch protokolů. Je Nostr, který je relativně nový a vlastně ve srovnání s těmi alternativami decentralizovanými i relativně malý. Pak je tady třeba Mastodon, respektive to je protokol ActivityPub, na kterém asi nejznámější aplikace je Mastodon, která je taková jako Mastodon, a ten protokol už je relativně starý, už je tam docela dost lidí. Pak je tady Blue Sky, což je vlastně AAT protokol, což je iniciativa, která původně začala přímo v Twitteru pod Jackem Dorseym, kdy Jack právě chtěl, aby se Twitter stal, nebo aby Twitter byl postavený na tom decentralizovaném protokolu, to by bylo úplně super a pak bohužel Elon to změnil, takže teď je tady vlastně ještě protokol Blue Sky, pak řekněme nějaké další, ale tohle jsou ty nejdůležitější. A teďka, když přijde nějaký uživatel z Twitteru a řekne si, ty jo, tady se dějou nějaké věci, které mě se úplně nelíbí, kvůli centralizaci, maska, banování, čehokoliv,
tak já bych chtěl jít na ty decentralizované sítě, tak on se teď musí rozhodnout. Je tady nějaký Nostr a tam je nějaká komunita, pak Mastodon, Bluesky, kam já vlastně půjdu. Teďka můj bitcoinový kamarád je na Nostru, ale nějaký můj jiný kamarád je na Mastodonu, takže já musím mít dvě aplikace, anebo teda jednu, ale pak vlastně se nebudu moc povídat s tím jako druhým člověkem, kterého chci sledovat. A to my jsme si řekli, že chceme vyřešit a že vlastně chceme tu naši apku Plebster rozšířit o i ty další protokoly, tak, aby lidé mohli komunikovat mezi sebou v rámci těch protokolů a aby ty si mohl jít na ty decentralizované sítě a nepřemýšlet, na jaký protokol si vsadím ten svůj účet, to svoje úsilí tvoření toho obsahu, budování, řekněme třeba i těch followerů jako nějaký creator, ale abych si řekl, chci odejít z Twitteru na decentralizované sítě, stáhnu si tuhle apku, tam je vlastně založí na pozadí účty na všech těch sítích, a já pak můžu sledovat lidi ze všech těch sítí, je mi jedno, kde jsou, zobrazí se mi to v jedné aplikaci na jedné timeline. A za nás tohle to je ten podle nás nejlepší způsob, jak ty lidi do té decentralizované komunity, do toho decentralizovaného světa dostat a jak vyzvat ty klasické sociální sítě, protože Nostr má nějaké desítky, stovky tisíc uživatelů, řekněme desítky tisíc jako aktivních fakt uživatelů, ale Mastodon má několik milionů aktivních uživatelů, Bluesky má taky několik milionů aktivních uživatelů. Když se to spojí, už je to najednou mnohem větší koláč. Bombu do toho teďka ještě hodili Threads, vlastně jako od Facebooku, kam se můžeme dostat trošku za chvilku, to bych odbočil. Ale spojit tady tenhle ten ekosystém je za nás řešení, jak se srovnat s těmi ostatními, s klasickými sociálními sítěmi, a jak to zjednodušit a zpřístupnit běžným uživatelům. Takže jde vlastně o to propojení těch decentralizovaných sítí. Přesně tak. Tady jsou teďka tři protokoly, které jsou úplně izolované, nemluví spolu, ale tím, že jsou všechny decentralizované, tak nikdo nezabraňuje, aby někdo vytvořil mezi nimi mosty a všechny propojil. A to je to, co chceme udělat my. Kdyby tady ta novinka měla vyjít? Nebo kdy plánujete jako spustit tady tu akci? Já nevím, kdy plánuješ spustit tenhle podcast ven. Asi si řekni, hele, tak můžu za 14 dnů, nebo za měsíc. No, já si myslím, že těch 14 dnů až měsíc je hezká optimální jako timeline, kdy my to vlastně budeme spouštět. Jo, dneska je 24. ledna, tak jo. Myslím, že můžu klidně. Hele, vypustí to, za týden, za měsíc. Vypustí jako. To ne, hele, vypustí to klidně co nejdřív, to je úplně v pohodě. Jenom vlastně pro lidi chceme to vypustit teďka je konec ledna, takže zhruba mezi jako 2 týdny až měsíc, něco takového. Nám to bude trvat a vlastně jak to bude fungovat, nebo co ty lidi teďka třeba, co používají Plebster, čeká, tak je, že my tu Plebster apku jsme celou přestavovali na to, aby tam právě šli napojit i ty další protokoly a přejmenováváme ji na Open Vibe, aby to trošku víc reflektovalo tu otevřenost té aplikace a to, že je to fakt jako brána do toho světa těch decentralizovaných sítí. Takže teďka, když někdo má apku Plebster, tak mu na telefon jednoho dne přijde aktualizace, která tu apku přemění na Open Vibe a nejdřív tam bude pořád Nostr, ale pak tam postupně budou přibývat ty další protokoly a uživatelé můžou zůstat jenom na tom Nostru a nebo když budou mít někoho zajímavého, koho chtějí sledovat i na těch jiných protokolech, tak prostě můžou začít najednou sledovat miliony dalších lidí, ke kterým prostě teďka nedošáhli. A to je vlastně ten náš cíl a to, jak jsme to namysleli. Super, super, paráda, tak skvělý, to budu se těšit. Jo, díky, mi taky. Já jako jsem kolem toho fakt optimistický, protože ten svět toho Nostru za mě je fakt jako super. Jak říkám, technicky to podle mě hrozně dává smysl, ale myslím si, že se tomu protokolu nedaří růst za ten bitcoinový ekosystém, dostávat se trošku nějak k těm masám. A tady tenhle ten obecně svět těch decentralizovaných sítí má našlápnuto, zaslouží si, aby jako uspěl. A tohle to si myslím, že tomu pomůže. A my tam jako tak tajně budeme vlastně ty lidi z těch ostatních sítí pořád k tomu Nostru tahat a vlastně ten účet na pozadí jim ideálně zakládat, když s tím jako budou samozřejmě souhlasit. Ale ta výhoda potom je, že když nějaký jako ten decentralizovaný protokol neuspěje, prostě nějakým způsobem zanikne, tak a bude to třeba Mastodon, tak najednou všichni už ale budou mít účet na tom Nostru a my vlastně jako na tom Nostru je budeme držet a přesuneme jim tam všechny ty followery a tak dále. A to si myslím, že je super. No. A na těch ostatních protokolech, hlavně na tom Mastodonu, je teďka třeba jako hrozně moc nových uživatelů a nových jako entit, třeba
BBC tam jako má svůj oficiální účet, Evropská unie, když se budu bavit o těch jako politických, ale mimo to jsou tam účty třeba přímo jako World Wide Web Consortium, vlastně ti správci toho internetu jako takového, se dá říct, a Tumblr, Flipboard, různé jako americké firmy, takže a The Verge a prostě jako všechno možné. A já bych to chtěl spojit, protože vlastně já, i když jsem byl na tom Nostru, tak mě tam chyběl ten jiný obsah mimo Bitcoin a já jsem se kvůli tomu vracel na Twitter a teďka, když to používám tak, jak doufám, že to budou používat i ostatní, tak já vlastně se na ten Twitter moc nemusím vracet a mám to všechno v tom decentralizovaném světě, protože nějaké ty západní zpravodajská média jsou třeba na tom Mastodonu, ti bitcoineři jsou na tom Nostru, na Blue Sky jsou zase jako třeba nějací různí umělci a tak, a já to nechci generalizovat, všude jsou všichni, ale prostě tak nějak jsem si to vyklikal, že vlastně to mám všechno najednou a to mi hrozně vyhovuje a jsem vlastně hrozně rád, že se mi pomalu, ne úplně zatím, ale pomalu se mi daří dělat ten opt-out z těch sociálních sítí, které jsou centralizované, což ten Nostr pro mě vždycky byl a nedokázal to bohužel přerůst, vždycky byl doplněk k tomu Twitteru a k těm dalším sítím. A já doufám, že Open Vibes zvládne být fakt ten jako opt-out ven třeba z toho Twitteru nebo dalších sítí. Snad jo, prostě co si budeme, pořád ty centralizované sítě mají obrovský network efekt. Je to a tak. Prostě všichni jsou tam. Takže tak, super. Já bych sem to tady utnul a pokud chcete slyšet další věci ohledně Nostru, probereme nějaký technický detaily, jak to funguje, probereme si relays a myslím, že se pobavíme ještě o tom, co se Matěj dozvěděl od Jacka Dorseyho, o Bitcoinu, o jeho plánech a tak dále. Myslím si, že jako bavit se takhle s miliardářem, až takhle řeknu, nebo s úspěšnýma lidma, který si myslím, že to v hlavě mají celkem jakoby srovnaný, tak musí být jako fakt cool. Takže pokud chcete vidět bonusovou část, tak ji najdete na mém Hero Hero. Link nechám v popisku videa a vidíme se tam. Ty jsi se na nějaký akci potkal právě s Jackem Dorseym a předpokládám, že jste řešili nějaký biznis, že jo, zejména právě Nostr. Jack tweetnul, že používá, nebo teda postnul na Nostr, že používá Plebstr jako naši apku, ne? Takže jsme byli úplně... A potom jsme přešli na Plebstr, ten byl taky v pohodě, ale pak se stal hitem ve výsledku Damus, jedna z těch Nostr aplikací. Vypadá to, je to jako velmi paradoxní, ale vypadá to, že tady s tímhle tím problémem v rámci nějaké decentralizované, vlastně trošku anarchokapitalistické aplikace nám pomůže Evropská unie, ale tak jak na ní často nadávám, tak teďka jí musím dát kredit, že možná to tak dopadne, respektive vypadá to, že to fakt tak dopadne a myslím, že ty lhuty jsou brzo, v nějakých řádech měsíců by se to mělo odehrát, takže uvidíme. Může ti to někdo zaspamovat, může ti tam někdo dělat DDoS a tak a jako různé věci, anebo si ho tedy necháš privátní, ale tím pádem úplně jako nekomunikuje s tím okolním světem. Co si myslím, že má potenciál, tak je mít vlastně relay v telefonu, který je čistě privátní a je to vlastně tvoje záloha tvých dat.